Nenapodobitelný sytý hlas stálice naší rockové a populární hudby zpěvačky Věry Špinarové se v 19 hodin rozezněl ve velkém sále kulturního a společenského střediska v Chodově. Tato držitelka zlatých a platinových desek je právě pro svůj hlas a temperamentní koncerty stále jednou z nejoblíbenějších zpěvaček. A já už mám paní Věru Špinarovou u svého mikrofonu. Vítejte v Chodově. Dobrý den, dobrý večer. První otázka je na snadě. Kdo vás přivedl k hudbě? Ježiš, tak úplně, kdo mi přivedl k hudbě? Nevím, no nějak jsem jako malá už zpívala, potom jsem hrála 7 roku, chodila do hudebky na housle, potom jsem viděla film Perný den od Beatles, začala jsem se učit hrát na kytaru, no a když mi bylo těch 14 roku, tak jsem se přihlásila do soutěže, hledáme nové zpěváky v Ostravě, Porubě, no a tam si mě všimli z Ostravského rozhlasu, no a od té doby jsem začala zpívat. Takže já zpívám od svých vlastně 15 let a spočítala jsem si, že nějak v roce 2017, no tak nějak, že to bude už 50 roku, je to strašný. Vy jste hlavně rocková a populární zpěvačka. Je i nějaký jiný hudební žánr, který je vám blízký? Já jako mám ráda muziku. A žádný žánr neodsuzuji, ale musí se dělat dobře a profesionálně. Takže třeba si ráda poslechnete i dechovku? Mně nevadí dechovka, když my jsme byli tak nějak jako celý můj život vlastně za minulého režimu, tak jsme vlastně nic jiného neposlouchali v televizi. Já jsem jenom otevřela oči a už tam na mě z rádia řvali nějaké častušky, takže to, že bych zrovna měla ráda, to ne, takové ty budovatelské a takovou tu říznou hodně dechovku, to fakt, to by mě asi z toho ustřelila hlava, ale jako když je dobře zahraná dechovka, jako jak ono se musí, jako řekne dechovka, má taky jako různý odvětví, takže já takovou třeba takovou jako lidovou dechovku, jak třeba jsou lidové písničky, jak dělá třeba pan Zima, nebo Moravanka, nebo to, tak jako to mi vůbec nevadí. A myslím si, že když je na to takový příležitost, že se chcete nějak pobavit, nebo je Silvestr, nebo jako, že lidi chtějí, já jsem totiž z Jižní Moravy, takže já jsem z Pořelic u Brna a tam prostě, když byly takový ty takzvané fašánky, tak tam opravdu, nebo jak když pochovávali basu, nebo takovýhle ty holky chodili v krojích, tak to se mi strašně líbí, já jako proti tomu vůbec nic nemám, ale to jsme se dostali někde jinde. Opravdu jako muzika je jenom jedna a to dobrá. Jeden z největších vašich hitů je píseň z filmu Tenkrát na západě. Je často hraná, máte ji ještě vůbec, nebo i často ji zpíváte, máte ji ještě vůbec ráda, nebo už? Tak já ji zpívám fakt strašně dlouho a měla jsem takové výkyvy, to máte, to já to říkám, že jak kdyby malíř zpíval, já nevím, 40 roku, teda zpíval, kreslil 40 roku furt stejný obraz, jo, takže tam, totiž to je tak s touhle skladbou, že ona je daná. Ona má danou melodii, ona má dané kila, harmonii a tam nemůžete uhnout. Tam to prostě musíte zaspívat tak, jak to je. Takže tam si nemůžete nějak zaimprovizovat nebo si to zaspívat podle nálady. Prostě tam se nedá uhnout. Takže já tady ty zrovna typy písniček, kdy prostě jste tady tímto svázana, moc nemusím, já mám ráda jako volnější, že si to zaspívám jednou tak a jednou tak a jednou si udělám takovou kudrlinku a po druhé jinou, ale já ji zpívám do dneška a já jsem na to docela, abych řekla pravdu, docela pyšná, že mám takovou skladbu,
když se někdo to slyší, tak ví přesně, že to zpívám já. Či se zeptám, co se týče těch koncertů, máte radši početnější publikum nebo spíš komornější atmosféru? To mi je taky jako docela jedno. Já jsem si zaspívala před 20-30 tisíci lidma, zaspívala jsem v Ostravě, dost vystupuju v ostravském Parníku, kde se, když je 200 lidí, tak to už jako říká vedoucí, že už nesplachují záchody, takže že tam je tak strašně moc lidí. Takže vyzkoušela jsem si za tu éru jako všechno možný. A co mi je tak nějak jako bližší, tak určitě než ty sportovní haly. A ta, nevadí mi, to je zajímavé, nevadí mi, třeba když jsme hráváme třeba na náměstí. Je to mi tak nějak, že tam jsou ty stánky a že ty lidi jsou takový jako free, takový jako prostě to, tak to mi nevadí. Ale takový ty velký sportovní, já mám radši takový tyhle ten styl, buď jsem tím odchovaná, protože jsme jezdívali, v každém městečku byl kulturní dům nebo Sokolovna. Tak já mám radši takový to, že to prostě těch 500 lidí, 600, kdy prostě mám takový pocit, že si je můžu tak nějak jako obejmout, jo? Že tak nějak s nima můžu tak nějak komunikovat. Což jako když tam je prostě v té sportovní hale, já nevím, 20 tisíc lidí, tak těžko tak jako, tam jako těžko nějak můžete, i když já navážu, ale je to takový úplně něco jiného, musíte mít větší gesta, více jako tak nějak jako, mám tady to mám radši.